Čus Buslamus, tady je Spirokrafťáček. V tomhle videu bych chtěl poprosit mýho nejlepšího kámoše ze školy, Ondru, aby do popisku videa, ve který bude točit, napsal svoje jméno. Aby lidi věděli, že to točí on a ne já. Dále bych vám chtěl oznámit, že Spiral bude konečně točit. A v roce 2014 začneme točit novou sérii Minecraftu dnes a zítra. To budu mít samozřejmě už nový mobil, takže to bude větší kvalita než je tohle. Dále budeme točit hry. Jako nejpřednější bude Minecraft, jak jste se mohli všimnout. Dále to bude Keyboard, Call of Juarez a Doctor Who. Doktora Who, z toho máme, fakt určitě vidíte, že to mám i na profilovce, takže Doctor Who je podle mě ta nejlepší hra, jedna z nejlepších, nechci urazit Minecraft. Ale fakt vám teda, chci vás poprosit, jestli byste mi volajkovali, odběrovali, co se vám bude to. Určitě budu nahrávat ikon, co nejčastěji mi to bude, ale fakt asi pochybuju, že to bude tak kvalitně, jako než budu mít nový všechny věci na natáčení. Tak jo, hele, takže vám chci poděkovat, všem odbírám hodně lidí a mám fakt YouTube rád, hlavně ty, co hrají Minecraft, což je gamer a td. Vím, že tohle video asi gamer nikdy neuvidí, ale chci ho pozdravovat. Tak jo, čauky.